mi zastav, já si trošku ublinkneš. Vítejte u nejnovější jízdy Marianne. Já jsem Ivana a hrozně moc se těším, až vám ukážu, jak ženský milují řízení a taky, že umějí řídit. No a dneska mi to bude dokazovat jedna slečna, která úžasně ovládá velký hudební nástroj, ale doufám, že umí ovládat i pořádný auto. Tak já pro ní jedu. No a tím někým je Terezie Kovalová. O Terezii vím, že je čelistka, že je zpěvačka, že je modelka, že je ostravanda, milovnice komiksů a že miluje rychlou jízdu. Pro Terezii jedu v X3, samozřejmě v té nejnovější. A teď důležitý, co o tom autě vím takhle ze začátku. Je to SUV, je modrý, je to prostě jasně jako rodinný auto, kam se vejde 100 dětí, malej velký nákup, psy, kočky a papoušci. Jinak říkali, že to má 265 koní a ať to znamená cokoliv, tak to zní jako vysoký číslo, to znamená, bude to asi dobrý. A prý je to 3 litr, 6 válec. No a jsem zvědavá na tu blondětou holku, co mi v tom autě předvede. A až vlastně jsem trošku z toho nervózní, tyjo, že na to bude šlapat moc. Hele, už ji vidím. Má sebou čelo. Jde nazdar. Čau. Tak pojď tady auto, tak to musíme hecnout. Tak pojď ke mně. Tady. Aha. Já si to myslím, počkej. Budeme muset jít do kufru. Aspoň to vyzkoušíme. Tak jo, tak jo. Ono se to otevře samo. Je tam pro tebe dárček, pro mě taky, ale já jsem o něm věděla, takže to není zase takový prezent. Děkujeme, mami. A teď to musíme zkusit. Já to tam teďka prcnu, nímej. Ty v tom musíš jako být dobrá, ne? To někam rvát, tuhle tu obrovskou věc. Tak pojď. Jedem! Tak jedem. Teres, ty musíš být zvyklá na takový ten muzikantský život v dodávkách, nebo ne? Všeobecně jsem zvyklá na cestovní, putovní život a je jedno, jestli je to dodávka, nebo je to auto, nebo je to letadlo, nebo je to autobus, prostě pořád je člověk někde na cestě. Podle mě se pohybuješ často v docela maskulinní jako společnosti. Jestli ti nechají chlapi řídit, když jedeš někam s pánskou partou, jako? Jestli. Momentálně je to tak, že když má čas můj přítel, tak jezdí se mnou, protože je si velmi dobře vědom toho, jak je vlastně řízení na delší vzdálenosti únavné. Uh-huh. Jinak já teda řídím poměrně dost často, jsou taky projekty, ve kterých mě řídit nenechají, protože řídím jak magor. Fakt jo. Takže... Já jsem říkala totiž na začátku, že ty ses mi svěřila, když jsme se viděli naposledy, že miluješ rychlou jízdu. Ano. A dneska budu teda chtít, abys mi to trošku dokázala. Jo. Jako nechci skončit někde v příkupu, no, ale... No, taky ne. Takže jezdíš jako blázen, dejme tomu. No, je to samozřejmě dané i věkem, takže čím jsem starší, tím jako jsem opatrnější. Vzhledem jsem k tomu, se nechala, že naopak, takže ne, ne, ne. I vzhledem k tomu, že mám za sebou už jako i bouračku, aha, takže jsem jako opatrnější. To je dobrá silně. Tohle jsem se přesně bála. Ono tam má to ten sporták, ne? Moment. Ano, ne, to jsou auta, která prostě bohužel velmi prudce tahají. Já to, no, já vím. A? Budeš vracet? Nebudu. Umíš se líčit v autě? Jo, ale z principu to nedělám, no. Jakože když jsi na Když jsem na řidičském postu, tak rozhodně ne. Už jsem se řídila. Už jsem se zřídila několikrát v autě. Já se zkusím nalíčit tady aspoň s tebou rychlinku. Zkus. Schválně. Jako zvládnu. A nebudu ti zechvat, jo? Takže co? Takže děkuju. Dobrá mrška, ty. Nedělám, že mi to normálně lehčí, ale... Nedělám. Já se trošku bojím, ale opravdu teď. Pak mi zastav, já si trošku... Ublinkneš? Já pro tebe mám malej kvíz. Ano. Takový dámský bych řekla, jo? Nic jako odbornýho. Ježišmarja! Ale vlastně budu se ti ptát na věci, se kterými mám sama problém a vlastně buď nevím, nebo je vím od včera. Okej, dobře. Takže, co je to SUV, čeho je to zkratka? Víš to? SUV je městské auto, ne? Vlastně, no ale čeho je to jako konkrétní zkratka, ty slova? V bude vehicle. Ano. S bude jako S nebo C. S. S, jo. Nevím. Ale je to sport utility vehicle, jestli se nevím. Diesel versus benzín, jako jaký je vlastně v tom rozdíl v těch autech? To přepokládám, že je benzíňák.
Já nevím. No. Podrži, máme pokyčelízo. Tak v tom případě mě překvapuje mě ta reakční doba toho plynu, protože většinou je to tak, že benzín bývá živější a diesel je takový klid, já nevím, jako klidnější. Je to větší klidňas, ano. Jo. Hele, víš, kolik je maximální rychlost mimo obec? Maximálně rychlo mimo zovec 90. Tak ty se fakt vyznáš, ty jsi má motoristka, ty jo. Já jsem říkala na začátku, že se dneska dokážeme, že ženský se nebojí řízení a že ho milujou. A Terezie je toho dnešním důkazem a jsem za to hrozně ráda. Děkuji, že jsi se mnou jela. Já ti děkuji za pozvání a za milou společnost. A děkuji, že jsi mi teda dokázala, že se nebojíš ničeho i techniky, protože musím říct, že od začátku mi tady hrabalo do palubní desky. Což je mi sympatický, protože já se vždycky bojím, ty se evidentně nebojíš tady těch věcí. No, tak já to prostě mám ráda si takhle jako zahrabkat prostě a prozkoumat to celé. Prozkoumala si to krásně, bohužel to auto musíme vrátit. Ne. A ten čas už nadešel, takže děkuji, že jsi se mnou jela. Děkujeme Marien hlavně za tenhle krásný den. A že jízda Marien! Jízdu Marien s Terezí už jste viděli a asi je vám úplně jasný, že to vždycky nebyla sranda a někdy to byla sranda zase jako dost velká. A já vás na tu velkou srandu i na tu nesrandu chci pozvat do podusovýho dílu, takže to stojí za to. Co děláte? Sakra!